Dobrý den, já vás vítám u dalšího videa. Po nějaké době to bude zase unboxing, tentokrát, jak vidíte, poněkud větší unboxing a po celkem dlouhé době to bude zase něco od roleje. Máme září, což je měsíc, kdy typicky všechny značky představují svoje novinky. Nedělá to jenom Apple, jak teď všichni jistě, buď to jste viděli keynote, nebo oni už několikrát slyšeli. Takže dělají to opravdu téměř všechny značky, stejně tak Rolei. Dneska se podíváme na jejich sérii Hear Me, která obnáší mikrofony, grip, nějaké drobné příslušenství a poměrně dobře to doplňuje tady tohleto světlo, takže se jedná o takovou sadu. Dneska si to všechno rozbalíme, podíváme se, co tam je. Myslím si, že můžeme jít na to. Dám si to trošku bokem, ať se tady v tom vyznáme a začneme třeba tady tím Hear Me gripem. Oficiálně mu v překladu říkají selfie tyčka, což je trošku zavádějící. Pak v krabičce nemáme nic dalšího. Tak jako pěkně zabaleno tady v té pinovce. Protože se nijak jako nevysouvá, většina lidí, když se řekne selfie tyč, tak si představí něco, co se vytahuje. Nicméně tohle je docela dobře udělané. Tak, mrkneme na to. Je to klasický grip do ruky s tím, že tady dole je opět foťákový stativový šroub, takže můžete tenhle ten grip umístit i klasicky na stativ. Tady jsou obsluha čelistí, tady je obsluha čelistí, které by se měly vytáhnout až za hranice všeho, co vás napadne. Nehledal jsem přesné číslo, ale jako v tuhle chvíli vidím, že už se tam určitě vejdou i iPhony pluskové řady. Takže 5 palce rozhodně. Už možná i 6 palce. Pořád jako pevnost dobrá. To asi nemá smysl ani zkoušet, prostě těžko najdete něco, jako tablet tam nedáte určitě, ale něco jako z telefonu předpokládám, že nenarazíte na žádný problém. Co je na něm zajímavé, jsou tady nahoře sáňky a tady ještě další šroub. To znamená, že můžete v klidu nad ten telefon dát světlo nebo mikrofon. Co se týká tady toho příslušenství, tak tady mám dva kusy, jedno je tady to ramínko, na které se taky podíváme. A to by se mělo dát, a toho je tady ten druhý šroub, protože to by se mělo dát umístit takto jako mezikus. Jo, takhle obráceně, ano, přesně tak, tady nám to sedne. Jo, buď to takhle zašroubujeme a přitáhneme z druhé strany. A vlastně máme jedny sáňky, druhé sáňky. Takže telefon, světlo a blesk. To už je docela zajímavá kombinace. Tohle to samozřejmě dělá i konkurence. Jsou to docela oblíbené gripy, protože je to malé, lehké. Můžete ho mít téměř kdykoliv u sebe. Cena tady tohodle toho je v podstatě tahle ta tyčka samotná zhruba 800. Tady to ramínko je nějakých 600 korun a ještě k tomu vyrábí tady Hear Me adaptér, což by mělo být podle fotek taková jakoby dvojitý šroub. Ano, když to tak vypadá, přesně tak, šroub je v kovu, ty kolečka jsou taky v kovu, jinak ramínko kovové, tohle je, tady ty čelisti jsou plastové, tohle je taky kov, ale zásadní je, že vlastně, jo, utahovat, to je ta kontramatka na jednu i na druhou stranu, v podstatě sem dáte třeba
druhou kameru nebo něco další, další tyčku třeba, když potřebujete dát víc telefonů naraz. To je docela praktická věc, nevím, jak dalece to kdo využije zrovna tady u tohohle. Nicméně mě už to několikrát chybělo třeba v příslušenství k akčním kamerám. Takže tohle to si myslím, že najde využití i mimo řadu Hirmi. Teď nevím, jestli jsem to říkal, ale teda tenhle adaptér je za 400 zhruba. Takže jsou to takové ceny o něco nižší než, než konkurence, jak to tak u roleje bývá. Každopádně tyčka vypadá zpracování opravdu velice dobře. Tady posem je kov, tohle je nějaká guma nebo gumoplast, který nebude klouzat. Tady samozřejmě v těch čelistech jsou gumové vložky. Vypadá to docela slušně. S tím, že u některých konkurenčních designových výrobků se ta cena může dostat až třeba k 1500–2000, tak tohle to mi teda přijde zpracováním velice dobře. Tak, odložím ho stranou a podíváme se dál. Dál tady máme světlo, Lumen Pocket, o tom jsem hodně slyšel a vypadá poměrně dobře, všichni to chválili, takže na to jsem se docela těšil. Máme stříbrnou variantu, ještě se dělá černá. Každopádně si dám ten grip asi úplně pryč. Ať se na to můžeme podívat pořádně. Obsah balení je tedy světlo. Tohle je nějaká integrovaná rozptýlka. Podní folie. Předpokládám, že asi to nebude v podstatě nikdo používat jinak než s tou rozptýlkou. Pak tady máme takový, těžko říct, co to je, takový heboučký, semišový, plišový obal. Tady přenášení, to je docela praktické. Nějaké letáčky, manuály, to odložíme. Pak je tady šroub. Klasika na sáňky. My jsme ho přidělali například na grip, který jsme tady předtím viděli, a na druhé straně šroub do světla. To asi nemusíme nějak dál rozvádět, to bude fungovat opět dvě kontramatky, abyste si ho nasměrovali tam, kam potřebujete. Pak jsou tady dva kablíky, jeden je micro USB a druhý je USB-C. Protože tohle světlo už je nachystáno na budoucnost a nabíjí se buď to z micro USB nebo z USB-C. Takže dnes, vzhledem k tomu, že oba dva jsou zakončeny Ačkovým USBčkem, tak je to asi zbytečné, ale do budoucna se to bude určitě hodit. No, tak si ho zapneme. Vidíme display. Tak. Co máme na displeji? Intenzitu jasu a teplotu světla. Tohle je 1%. To mi přijde jako poměrně slušné. Přemýšlím, jak to uděláme. Já zkusím zhasnout studiová světla, která tady mám, a posvítit na desku 1%. Postupně se dostanu až na 100%, což je teď. To je na takhle malé světlo teda poměrně slušné. Dál tady teď úplně nevím, jestli ten displej uvidíte, ale další položka je tady teplota. My v tuhle tu chvíli máme nějakých 5500 Kelvina, takže úplně studenou. Když budu ubírat, se dostanu na nějakých 3100, což je úplně žlutá. Nevím, jak moc to kamera pobere v tuhle chvíli. Předpokládám, že to částečně vykompenzuje. Vyjedu si zase na těch 5500. Co tady vidím, možná už si to zase rožneme. Teď v tuhle chvíli při tom 100% jasu tady vidím výdrž 1 hodina 22 minut.
Ve chvíli, kdybych to teda stlumil zpátky na to 1%, tak tady vidím 13 hodin, že bude takto svítit. Každopádně baterie 4000 mAh. Já jsem se nikde nedočetl nic o jakoby přesném výkonu toho světla. Ale je možné, že to neuvádí schválně, že tahle informace je zavádějící. Nevím, každopádně provedení je kovové, displej čitelný, vypadá to zpracováním opět dobře. Myslím si, že rolej se hodně posunul od té doby, co je testuju. A tohle světlo je určitě hodně zajímavé. Koncová cena je někde malinko přes 2000. Takže konkurence opět bude o něco dražší. To by tak asi bylo všechno, co bych pro tuhle chvíli k tomuhle světlu řekl. Nicméně přemýšlím nad tím, že možná o něm natočím nějaké samostatné krátké video, kde se podíváme na nějaké použití v praxi. Protože takhle při tom testu sám ještě nevím, co a kolik jste toho viděli. To by bylo tedy světlo. A co je asi nejzajímavější na řadě Hearme, jsou mikrofony. Máme tady dva. Jeden se jmenuje Hearme Mini, druhý se jmenuje Hearme Pro. Na obou je na první pohled patrné, že se inspirovali úspěšnými modely od firmy Rode. Rode, chcete-li. Podíváme se na ten Mini, což je teda evidentně vzor byl Rode Video Micro Pro, což se není moc divit, protože to je, teda Video Micro, pardon, což se není moc divit, protože to je legendární mikrofon, konec konců i já na něj teď zrovna natáčím. Nicméně tady vidíme první rozdíl, opět v krabičce taky manuál, který snad nebudeme potřebovat. Jsou tady nějaké technické údaje, směrová charakteristika, frekvenční odezva. Tady tohleto, pokud by někdo chtěl, tak pošlu odkaz, respektive já vám stejně dolů do popisku dám odkazy na technické detaily všech těchto produktů. Charakteristiky a odezvy, já asi nejsem úplně ten, kdo by je měl hodnotit, protože nejsem zvukař a detaily vám k tomu neřeknu. Nicméně můžu vám říct, že myslím si, že oba tyhle ty mikrofony si ještě otestujeme v nějakém zvláštním videu, kde teda udělám test zvuku. Dneska bych to do toho unboxingu netahal, ale předpokládám, že to bude další video. Každopádně zpátky k tomuhle mikrofonu. Už na první pohled vidíme rozdíl. Když si koupíte od Rodečka video mikro, tak ho nedostanete v krabičce. A nedostanete k němu, dívám se, dva káblíky. Takže pojďme po pořadě. Mikrofon samotný. Kovový. Vypadá pevně bitelně. Klasická konstrukce s jackem. Tadyhle stojánek na odrušení. Má klasické připojení na sánky, ale co tady vidím je šroub na stativ, což má Rodečko taky, ale Rodečko nemá tenhle ten malý, ale má ten větší. Já vám teď popravdě neřeknu, jaký je ten rozměr, nicméně ty standardní šrouby jsou dva a já je rozděluju tak, že tohleto je v podstatě foťákový, kamerový a ten druhý je pak ten, který se používá na stativových hlavách a případně právě na mikrofonech. Takže Rodečko má vlastně ten velký, na což se dá koupit redukce, ale za to dáte zase další nějaké 300 nebo něco podobného, takže tady to máme rovnou tak, jak třeba já to mám radši. Máme tady pěnovku, která mimochodem u Rode není. Tam je pouze deadcat, který je teda i tady. Vypadá úplně stejně barevně. Jo, teď v záběru nevidíte, ale já ho tady mám vedle sebe, takže úplně přesně totožný. A na mikrofonu sedí, tady je vidět tak
nějaké místo, kde se zacvakne, takže to je v pohodě. Další věc, která potěší, jsou tyhle ty dva kablíky. Ono totiž mikrofon má zdířku TRS a tady vidíme kabel, který je TRS na TRS, což je klasika třeba do zrcadlovek, bez zrcadlovek, notebooků a podobně. To je v pořádku, ale tenhle ten kablík je důležitý, pokud připojujete mikrofon přímo do mobilu. Tohle je totiž konektor TRRS a ten mají klasicky mobily, případně i některé notebooky, poznáte to jednoduše tak, tam, kde jsou dvě zdířky, jedna je na mikrofon a na sluchátka, tak tam je TRS a zdířky, které jsou jako pro oboje, tak ty jsou RRS. Standardně musíte mít jakoby redukci, která vám rozdělí mikrofon, sluchátka a do té pak můžete použít tenhle, jinak přímo do zdířky tenhle ten. Takže tohle to bych rozhodně pochválil. Ta cena toho mikrofonu je nějakých zhruba 1300 korun. Pokud se nepletu, tak videomikro stojí něco okolo 1600, ale když si k němu koupíte krabičku, která vás bude stát něco kolem 500, a koupíte si k němu originál kabel, který stojí taky nějaký 300, tak jste se ještě jako úplně někde jinde, jo? Takže uvidíme samozřejmě, až si uděláme test zvuku, ten bude asi klíčový, ale cenově vychází tenhle ten kus, respektive model od Roleje, výrazně v tomhle případě, když to všechno sečtete, tak výrazně lépe. Tak, krabička vypadá, že by mohla docela fungovat. Tak, dáme ho dál. A máme tady mikrofon označený jako Hear Me Pro. Ten má taky evidentně vzor u Rodečka. Nicméně s tím modelem, který teď popravdě nevím, jak se jmenuje, praktickou zkušenost nemám, protože toho nemám, ale je to taky docela oblíbený model. Tak, tady máme velkou mrtvou kočku a viditelně vložte zde, takže se vkládá celý mikrofon tak, jak je i spinovkou. Tady zase nějaká reklama, nějaký kus manuálu, kde máme opět frekvenční odezvu a směrovou charakteristiku. Zase, jak říkám, tohle hodnotit nebudu. Budu hodnotit až nějaký zvuk, který uslyším. Tenhle ten mikrofon je aktivní, na rozdíl od toho menšího. A vidím opět, a opět musím pochválit i TRS kabel. Už jsem to teda říkal jednou, takže to nebudu znova opakovat. A pojďme se podívat na mikrofon. Pěnovka, provedení je teda kompletně v plastu. Tady těžko říct, jestli to je dobře nebo špatně. Předpokládám, že k tomuhle mikrofonu se člověk bude chovat trošku líp. Tam je koncová cena někde nějakých 2600 korun, takže s tím už se nepočítá tak úplně s tím extrémním zacházením. Každopádně je aktivní, takže tady vidíme místo na dvě baterie, nějakou kontrolní ikonu, kontrolní letku, zdířku na kabel, ten máme tady. A zapínání, tohle by mělo být potlačování nízkých frekvencí, teď doufám, že to říkám dobře. Myslím si, že to jsou nízké, každopádně jsou to takové ty zvuk projíždějícího autobusu, šum z ulice, nebo když jste na nějakém stroji, který vydává, motor vydává nějaký takový ten vrčivý zvuk. Je to funkce, která se používá jenom, když to opravdu jakoby jinak nejde, protože ten zvuk zcela určitě bude o něco ochuzený. A plus je tady nastavení minusových nebo plusových decibelů. Takže nějaká úprava toho výstupu. K tomuhle mikrofonu asi co víc říct, sice je teda plastový, ale všechno to vypadá pevně. Vypadá to v pohodě, zase chválím
je tady kromě sáněk i ten menší závit, takže použitelné na klasický foťákový stativ. To by bylo za mě asi vše. Ještě se možná podíváme. Jo, bude to tak. Tady se to převlékne druhou stranou, takže v pohodě je to tak, jak jsem to předpokládal. To by bylo za mě asi všechno. Každopádně odebírejte můj kanál, ideálně i s tím zvonečkem, ať vám neunikne žádné nové video. Pokud vás tyhle ty věci zaujaly nebo chcete se na něco zeptat, tak mi klidně napište do komentářů. No a uvidíme se u dalšího videa a pravděpodobně to bude test mikrofonu.